se říct, že On The Way začalo koncem roku 2011. Brácha dostal bicí a já už jsem nějakou dobu hrál na kytaru. Tak ten název jsme vymysleli asi dva dny před koncertem, protože to byl náš první koncert a potřebovali jsme nějaký název. Stále jsme nemohli na nic přijít a pak nás napadlo On The Way. Nemá to žádný význam, ale jako vyslovuje se to krásce, takže jsme to tam prostě vybrali a líbí se nám to. Zpočátku jsme hráli takový punk rock, a teď přecházíme spíš do pop-punku, což je spojení dvou žánrů, pop a punk, takže je to melodický zpěv a k tomu tvrdší kytarové riffy. Snažíme se hlavně dát do toho energii, aby na koncertech to nebyla nuda a abychom si to pořádně užili. Pravo, zase? Zase? Nebo máme něco jiného hrát? Co chcete úplně, to úplně jedno. No, pop-punk vlastně on je takový jednoduchý a v té jednoduchosti je taky taková ta krása. Pop-punk to je prostě pohodová hudba, na kterou se dá pařit. A i když říká, že proč nehrajeme metal, jako proč? Já třeba hraju metal a mě to baví poslechnout si od každého něco, od každého trochu. Není to tak tvrdý, prostě ten metal je tvrdý, no. A dost často v metalu ani nejde slyšet melodie zpěvu, což mě občas třeba štve. Že mně se třeba hodně líbí hard rock tvrdý, kde jsou jasné melodie zpěvu, které prostě jsou dobré. Ale nebojí mě jenom čistě metal, kde jsou growly, screamy. Nejprve jsme hráli anglicky, ale v poslední době už hrajeme jenom česky, protože jsme se rozhodli, že to je lepší. Protože jsme v Česku a lidi to spíš berou. I když angličtina je dost melodičtější a je o hodně lepší, když je text v angličtině, protože ta písnička zní celkově energičtěji a je to zajímavější. Ale ti lidi do tomu nerozumí, takže to spíš nezapamatujou a proto hrajeme česky. 1, 2, 9, 8, 4 Tratíš ale pri žalce malý my spirit. Teraz se rozvíjí. Tak naší takovou největší inspirací na české scéně jsou Koblížci, Rybičky 48, potom The Paranoid, co se týče Slovenska z očí v očí. A to je asi tak všechno. No a k té zahraniční scéně, to je, má každý asi inspirace úplně jiné. Pro mě to jsou hlavně asi Blink-182, Sum 41 a takové popunkové kapely. Pro mě třeba Papa Roach, Escape the Fate, Falling in the Reverse se zpěvákem Ronnym, to je fakt fraje. Tak jo, u mě je to Metallica a protože se mi strašně líbí ty hutné kytary a vlastně ten rychlý metal těch začátků a pak je to Audioslave kvůli kytaristovi, který má fakt úžasné sola. No a pro mě jsou to opravdu trochu tvrdší, jsou to Black Veil Brides a je to jediná kapela, která se mi takhle líbí, z těch tvrdších teda. A tom ještě samozřejmě Sum 41, Blink 182. Dá se říct, že Marek se jim dost inspiruje, jestli si... Nemáte mi na to mě prostě. A už je tady poslední otázka dnešního kvízu. Jak se říká samici od jelena? Za A srna, za B laň, za C
kamzice. Je to laň a písmeno B. A teď už je tady rubrika Seznamte se a v ní fakt super host. Štěpán, Marek, Matěj a Pepa, kluci, já vás tady vítám, co byste vlastně zač? Jsme On The Way a jsme taková popunková kapela. Vítám kapelu, odkud je kapela? Kapela je ze Severní Moravy, okolo Bruntálu. A vy jste spolužáci? Naše koncerty jsou v okolí Bruntálu, je to Opava, Ostrava, Krnov, ale taky jsme byli na koncertech v Brně, v Polsku jsme hráli. Náš nejlepší koncert byl asi ten v Prudniku a potom ještě super koncert v Ostravě, to bylo v baráku, tam byl fakt luxusní zvuk, tam bychom si moc rádi ještě zhráli. A když jsme začínali, tak jsme vlastně hráli s kapelou Nevím, to bylo taky fakt super. Taky jsme byli v televizi. A hráli jsme tam v pořadu Věříš si, jako to je dětský pořad, ale já si myslím, že byl jako docela uspokojivý. Jakože my si věříme, no, tak. Asi tak. Kluci, a vy už máte za sebou i CDčko, že jo, je to tak? Jak se jmenuje? Máme za sebou dvě CDčka, jedno demíčko a jedno CD s názvem DNA. Kluci, a co nám dneska zahrajete? Bude to taková čerstvá novinka, jmenuje se Ta pravá. Tak jo, jdeme na to. Ona jediná vedle mě každou noc usíná. Vždycky sebe jedná Ta pravá. Vám kažeme pár. Ty vole, záběr. To byly lidský. Jde noc a zase světlo. Pod dechu cítí teplo. Mám proti spací vakcína. Faninky, které budou chodit na naše koncerty. Náš největší sen je uchytit se na nějakých českých festivalech a zahrát si se známýma kapelama. Potom jako vyprodat scénu v New Yorku, že jo? Jo, Madison Square, to už je blíž. To už je. A takové, no. My jsou to jakože moc vzdálené sny, takže já si myslím, že by se to v pohodě mohlo uskutečnit, i když hrajeme česky, že jo? Pravá jediná. Jediná, ona jediná.